Ahoj, já jsem Daniel Marek a vítám vás u mého dalšího videoblogu. Dnes jsme se vydali na golfové hřiště, abychom si vyzkoušeli, jaký je to být vlastně Tiger Woods. A zde máte video, kde můžete posoudit, jestli nám to šlo nebo ne. Příjemnou zábavu. Tak a teď si jdeme koupit míčky. Základy správného golfisty. Lice pokrytý, lidze, nekulturista. Ruce jsou natažený, proprý lokty, jakoby visej pod tebou. A hůl ty směřuje jakoby na kyčel. Jo. A míček máš tak jakoby ve prostřed mezi nohama, levou nohu třeba jakoby povytáč. Teď jsem koukal ten týpek odpalovečovat takhle, takže na to asi jak ti to vyhovuje. A při nápřahu jdeš jakoby celým tělem, tady zalomíš, furt koukáš na míček. Promáhneš a až jakoby to rademe ty jakoby odložky a pak jde. No ale bude to zajímavý, klidně jeden vystřel. Ty se nedáváš na ten ťuplik? Ne, to normálně tady to je risto. To je pro amatéry. To je hrozně vysoký tohle. Oh. Ale nějakých 120. No hele, já bych chtěl poděkovat Lukášovi za... A co, jak se vám to líbilo? Bylo to moc hezké, děkuji. Káva byla nejlepší, to trefila jediný ten koš. Ano. Já jsem taky trefil ten koš. Ale jenom mě jako dobře. No, tak my se loučíme. Tak ahoj.